Dobrý den, vítejte u krátkého webináře, který jsme věnovali nejčastějším dotazům, které nám chodí na naši novou produktovou řadu zaměřenou na děti, to znamená DHA s vitamínem D3 a K2 a pak samostatnou DHA, tedy omega-3. První, co je potřeba si uvědomit, takže polyneové mastné kyseliny s dlouhým řetězcem typu omega-3, to znamená DHA a ta zkratka DHA, kyselina docosahexanová, patří k těm nejvíce oxidačně labilním mastným kyselinám, to znamená ten produkt sám o sobě, i když máte velice dobře zvládnutou technologii zpracování, zabalení, a tak dále, tak ten produkt sám o sobě je poměrně citlivý na skladování a na to zacházení. To znamená, je potřeba tam dodržet několik základních principů. První, na co se nás zákazníci často ptají, jestli je potřeba ten produkt skladovat v lednici, protože se setkali s názorem, že právě ty omega-3 jsou oxidačně labilní a nesnášejí dobře teplo. Ano, je to tak, nicméně pokud je to originální balení, neotevřené, tak stačí, když se budete orientovat podle datumu expirace a ten produkt přežije úplně bez problémů, bez jakýhokoliv snížení kvality i za běžných skladovacích podmínek, to znamená pokojová teplota do 25 stupňů Celsia a můžete ho používat až do vypršení toho datumu expirace. V opačném případě, kdy ten produkt načnete, začnete ho používat, tak samozřejmě tam už je ta situace trošičku jiná, protože ten olej zpřístupníte vzdušnému kyslíku, je tam samozřejmě i nějaká sekundární kontaminace potom, jak přijde vlastně s tou atmosférou do kontaktu. Takže tam je potřeba dodržet skladování pořád do těch 25 stupňů Celsia, ale doporučujeme pak, když ten produkt používáte delší dobu a nespotřebujete ho do pár týdnů, že například rodina, kde to používá více dětí a třeba i maminka, tak ten produkt spotřebují za pár týdnů. Tak tam nemusíte dodržovat žádný zvláštní opatření, kromě teda kontaminace, k čemu se ještě budeme věnovat. Ale pokud to kapátko používáte správně, tak stačí skladovat pořád při pokojové teplotě, nevystavovat to samozřejmě přímému slunci, ale to řeší částečně ta krabička, takže pokud to necháte v krabičce, ten produkt můžete mít klidně i volně položený na lince, na světle, ne samozřejmě na parapetu, na slunci a bez problémů měsíc můžete používat. Pokud vám to balení vydrží trošku díl, třeba až ty 3 měsíce, tak tam je ten strop a doporučuji skladovat to v lednici. Je to jistější. Druhá věc, kdy se dá ještě doporučit skladování v lednici, takže u toho vychlazeného oleje trošičku zmírníte řekněme nějakou nežádoucí senzoriku. To znamená, komu vadí pach vlastně těch omega-3 mastných kyselin, tak pokud to bude skladovat v lednici, tak se tím tohleto částečně vlastně minimalizuje. Otupí se tím ta senzorika. Dalším častým tématem je ta samotná oxidace, jak máme vlastně ten produkt ošetřený z hlediska stability přímo tady u té dětské řady, tím, že tam nejsou vlastně antioxidanty přidaný, jako je vitamin E nebo nějaký polyfenolické látky z olivového oleje a podobně, tak jak to třeba máme u Enhance Bio pro dospělé. Tady v tom případě je to zajištěný tou samotnou technologií výroby, tím, že ten produkt je vyrobený z řas, který jsou vlastně kultivovaný v úplně jiném systému. Je to rostlinná buňka, která je trošku jinak, řekněme, náročná, citlivá na ten způsob extrakce. Není potřeba tam přidávat žádný další antioxidant a máme vlastně stabilitní zkoušky na to, že ten produkt, pokud je správně používaný, správně skladovaný, tak vlastně je oxidačně relativně stabilní.
Druhá věc je, že máme patentovaný proces výroby, kdy vy už v tom samotném způsobu výroby při těch rafinačních zásazích toho můžete poměrně hodně pokazit, například kontaktem se vzdušným kyslíkem. Takže tady ten výrobce investoval do technologií, kde se toto v průběhu výroby minimalizuje a ten olej má opravdu špičkový stabilitní profil, a to i v tom světovém měřítku. Takže dosahujeme nejlepších hodnot peroxidu, acidity a anisidionového čísla. A nezveřejňujeme to, rozhodli jsme se, že v tomhle nebudeme úplně transparentní pro všechny nebo pro běžného zákazníka, je to příliš odborně náročný. Zákazníci se pak třeba orientují podle Totoxu, což je spíš marketingový nástroj, nic vám to neříká o stabilitě oleju a je to už odborně zbytečně složitá problematika. Zvažujeme, že na to uděláme webinář, kde tu problematiku trošku víc vysvětlím pro zvídavý zákazníky, ale spíš to asi bude pro naše obchodní partnery, aby porozuměli tomu, do jaký technologie jsme investovali, proč jsme se tak rozhodli. Každopádně pro vás jako zákazníky platí, že nemusíte mít vůbec strach z nějaké oxidační lability těchto dětských produktů na bázi omega-3 z řas. Důležité téma, ptáte se nás, proč jsme zvolili složení, kde vlastně chybí EPA, ta eikosapentánová kyselina. Je to z toho důvodu, že tím, že ten produkt je zaměřený na nejmenší děti, to znamená na batolota, tak vy nepotřebujete řešit úplně metabolismus eikosanoidů a zánětlivost a tak dále, ale jde vám vyloženě jenom o správnou výživu buněčných membrán a správný rozvoj kognitivních funkcí mozku, zraku a tam je klíčová ta DHA. To znamená, ten vědecký panel expertů, světových expertů z EFSA a Světové zdravotnické organizace a tak dále, tak v podstatě má referenční dávky pro příjem omega-3 definovaný jenom na tu DHA u dětí, u nejmenších dětí. Přičemž ta dávka je na 250 mg denní doporučená dávka. Tohle pokud to dítě má zajištěný, tak je vlastně zajištěn i jeho optimální vývoj těch psychomotorických funkcí, kognitivních funkcí, imunity a tak dále. Takže z toho důvodu jsme se rozhodli zvolit produkt, kde bude čistě zastoupená vlastně DHA. Pakliže bychom vlastně ten produkt formulovali tak, že by tam byla i ta EPA, u dětí to nemá až tak zásadní význam jako u dospělých. Navíc organismus je schopen vlastně tu DHA, což je dlouhá mastná kyselina, je schopen enzymaticky ji vlastně transformovat do té EPI. Takže když je potřeba, tak ten dětský organismus umí pracovat s tou DHA tak, že ji použije jako tu EPU. U dospělých je tohleto neekonomický, většinou vyžadují mnohem větší dávky a tam samozřejmě potom má smysl udělat tu recepturu tak, aby tam byly zastoupeny obě ty mastné kyseliny. Tím se dostáváme k tomu samotnému rozdílu v obou těch produktech. Ptáte se nás, byli zákazníci zmatení, že vlastně pak na etiketě se dozvěděli, že ty produkty jsou si hodně podobný, že oba obsahují stejné množství omega-3 DHA 250 mg a že jediný rozdíl je v tom, že vlastně ten jeden má navíc i vitamin D3 a K2. Samozřejmě pro většinu z vás bude volbou číslo 1 ten produkt DHA, D3 a K2, kde pokryjete denní potřebnou dávku těch omega-3 DHA, pokryjete denní potřebnou dávku vitamínu D, 400 jednotek, a pokryjete i příjem toho vitamínu K2. Nicméně můžou nastat situace, kdy bude potřeba ať už sezónně navýšit nebo suplementovat jenom omega-3. Například pokud to jsou děti narozené v zimě a vlastně
do toho léta potom vstupují už v tom kojeneckém věku a začnete je vystavovat slunci, tak tam stačí 5-10 minut na to, aby oni přirozeně nasyntetizovali ten vitamin D ze slunce a otázkou je, jestli ho pak mají ještě dodatečně suplementovat. To znamená, je to nějaká možnost pro starší děti, batolata, který už nepotřebují suplementovat vitamin D3 po určitou část sezóny a pak je fajn doplňovat jenom tu omega-3 DHA. Ten vitamin K2 vás až tak trápit nemusí, k tomu asi zpracujeme samostatný webinář. Je to nějaký benefit navíc, ale naprosto zásadní je DHA a D3. Druhá věc je, že můžou nastat situace, kdy budete chtít nějakým způsobem navýšit omega-3. Vy se vlastně dočtete na tom obalu, že ty produkty jsou doporučované pro děti od 12. měsíce věku. A ty samostatný omega-3 DHA lze používat už i pro kojence od 6. měsíce věku. To znamená, nechali jsme tam trošku benevolenci na zákaznicích a kdo chce, může ten produkt, i když k tomu na etiketě nedeklarujeme tuhle možnost použití, tak ji můžete bezpečně používat i pro ty nejmenší děti, pro ty kojence. A můžete samozřejmě použít i tu kombinaci DHA D3 K2, ale už je to na vaše rozhodnutí, je potřeba se informovat a já jenom doplním, že když se budete věnovat výživě do detailu, zjistíte, že se vyplatí doplňovat všechny tyhle tři nutrienty, ale je tam určitá citlivost a my jsme si ještě v tuhle chvíli nedovolili tvrdit to na etiketě, takže je tam možnost toho užívat to opravdu už od toho 6. měsíce, ale tam bych byl plošně proto, aby se to týkalo jenom těch samostatných omega-3 a vitamin D3 dávkovat taky samostatně. A co se týče dávkování, tak tam je to v celku jasný. Dodržujte dávkování, které je uvedeno na etiketě, to znamená pipeta půl mililitrová, kde máte tu denní doporučenou dávku. Dávejte si pozor na správné zacházení s tou pipetou, zvláště u nejmenších dětí. Doporučuji, aby tu manipulaci zprostředkoval rodič, ta maminka, aby pokud vlastně dojde k tomu, že tu pipetu kontaminujete dítě, to kapátko olízne, tak samozřejmě ten produkt je bez konzervantů, je to tekutý produkt, takže je hodně náchylný potom vlastně na nějakou takovou sekundární kontaminaci. Pakliže zachováte tyhle ty pravidla a to kapátko se nekontaminuje, nakapete tu potřebnou dávku, půl mililitru, pipetu vrátíte, zašroubujete, uzávěr utáhnete, dáte na to místo skladování, ať už do lednice nebo někde do kredence, tak ten produkt je stabilní a bez problémů. V momentě, kdy je takhle kontaminovaný, opravdu je to nebezpečný a negarantujeme tam potom, že se tam nemůžou přemnožit nějaký patogenní mikroorganismy a tak dále. Takže tohle je jako jediný důrazný doporučení, ať jste opatrný při tom zacházení. Fajn, tak jo, takhle v krátkosti všechno. Kdybyste měli ještě nějaké dotazy, pište, kdyby vás zajímalo něco trochu víc odborně, tak budeme rádi za vaši zpětnou vazbu a klidně připravíme i webinář, třeba který zaměříme jenom samostatně na DHA nebo samostatně na omega-3 nebo i na ten vitamin K2, což je pořád jako poměrně nová, řekněme, látka a myslím si, že spousta lidí nezná ty benefity. Fajn, děkuji za pozornost, mějte se krásně.